Ale to jsou slušný prachy, ale. To už jsou slušný prachy. Teď, když to vidím, tak přemýšlím, že bych si Civilizaci 6 koupil, ale fakt na to nemám čas. Takže je to jedno, já chci více času. Víte, jak říkal ten exekutor ve... jo, ve StarCraft 1. Not enough Vespin gas. Tak já říkám, not enough time. Jo, jo, přesně tak. It's a trap! It's a trap! Admiral Akbar. Není úplně blbý. Těch peněz jako... Potřebujeme ale tolik peněz? Co myslíte, měli bychom to udělat? Tady mám plný čet rádců. Mě by to docela zajímalo. Udělali byste to? Připomínám, že jsme v poslední době vyobchodovali asi 2 nebo 3 díla. Takže... už jsme jich pár jako prodali. Zase na druhou stranu máme poměrně... rychle ty spisovatele získaný, takže... je můžeme... docela rychle zase získat další díla. Ale mějte na paměti, že jdeme na kulturu a turismus. Tím pádem my přicházíme o kulturu a turismus, když to prodáme. Ale je to kolik? Nějakých 570 za kolo. Nebo 570 jako celkově. Je to Robert Bruce, ale fakt nechci prodávat knihy. Cože? Barbaři, guten tag. Knihy jsou fajn. Jo, protože jako 19 za 30 gold, máte 570, pokud se nepletu, nevyměňovat, ale máme 2 hlasy nevyměňovat, takže, dobře, sorry Robe, ale nebudeme vyměňovat. Rip. Občané Mohežežedara žijou v největším a nejvíce sofistikovaném městě. Cool. Dobrá, město založíme tedy zde. Tadá! I rybru. Tak, v i rybru. Jako první uděláme zdi. Protože to a vás dáme hnedka zpátky, to tady obsadíte. Dobrá. Můžu tyhle, hele, jak je to populace? Tohle máme zabraný, tohle nemáme. Jak to, že to nemáme? Proč to nemáme zabraný? To je, jo, aha, teď už to chápu. My to máme v hranicích, ale nemáme ten citizen slot. Takže když si postavím žum, tady mám plus 1 citizen slot, takže mi to přidá tady tu hlavu. Okej. Okay. Vždycky si říkal, proč to tam je citizen slot, co to je? Noob. Dobrá. Špiona. Nebo Wonder. Špiona. Já nemůžu stavit špiony. Why not? Ti mocní němečtí barbaři, ne, ty nemocní němečtí barbaři. Proč nemůžu stavit špiona? Víte to někdo? WTF? Nejsou tady z Wondru bonusy? Kulturní bonusy jsou. Z každého Wondru, nehledě na, i když to tam není napsaný, tak z každého Wondru je kulturní bonus. Why I cannot build spy? Víte to někdo? Před chvilkou tam byli a ty tam nejsou. Co, ale musíš tam něco postavit, aby to mělo větší bonus. Já nemám špiony? Mi někdo udělal nějakou akci na to, abych nemohl stavit špiony, nebo co? Waterpark. Produkci to chce zvýšit tady asi. Oh, Medieval Walls, já tady nemám vůbec Medieval Walls. OK. A mimochodem máme bonusy produkci na stavbu tělen z těch, takže ano, stavíme to. Počkej, Mohenjar nebyl jenom tady ten špáj? Špáj tady není? Já nemůžu stavit špáje.
Já myslel z minulého zasedání kongresu, jestli se nevyplatí teď postavit Wonder. Ne, z minulého zasedání Wonderu páslo, že nové distrikty. Nové distrikty. A vole, nové distrikty. Jsem jsem říkal, že na to zapomenu. A tak jo, tak postavíme ten encampment. A postavíme ho zde. Nebo tam postavíme commercial. Postavíme encampment. A zde nepostavíme watermill. A jo, postavíme, protože tady nic jiného stavit nemůžeme. Zde postavíme, nic nepostavíme. Zde stavíme tohle, takže za dvě kola. Cool, cool, cool. Tady stavíme, ale to je daleko. Dobrá, okej. Okay. Builder. Build me something, builder. A produkce. A postavíme district. Teď otázka, který district? Kulturu? Či? Industriál. Industriál plus 2 plus 1, ale kultura je jenom plus 1. A to je hezký políčko zrovna takový. Ale to mě asi vůbec netrápí, takže tam postavíme kulturu. Maximum kultury! Všechno jedeme na kulturu. A tady postavíme Medieval Walls, protože máme bonusy z toho. Ty obrané za stolik nestavěj, stojí tě údržbu, chce to jen... Co myslíš, jako zdi? Nope. No jo, ale já z nich mám turismus. Taky nechápeš, proč ho tam stavil, encampment? Protože to distrikt. Protože tam chci mít obranu. Protože to je hlavní město a hlavní město musí být bráněno před nájezdy barbarů. Medieval Walls. A pro všechny, máme zdi pro všechny. Máme zdi pro každého. Hele, tady nemáme ještě. Proč tady to objíždí? Invoj. OK. Ale produkce. Chceme být suzerianem vás, anebo chceme začít u vás? Máme jenom jeden envoj. Je pa to. A jo, a ty jsi tady. Tak jo. Pojď prozkoumávat, chlapče. Pojedeš. Tady poušť. Tady jsme to neobjevili. Pojedeš takhle. Nemusí zeptit se západo římské říše v Totila... V Totila... Attila War. V Total War Attila. OK. Nemůžeme nic dělat, to je krásné. Já si koupím asi archeologa, prosím pěkně. Přemýšlím silně o tom, abychom co nejrychleji získali ty naleziště tady. Není lepší ty naleziště co nejrychleji získávat v cizích městech? A mimochodem furt jste mi nikdo neodpověděl na to, proč nemůžu stavit špiony. Hlavně, že mi radíte nestavit obranné budovy, ale... To, proč nemůžu stavět špiony, když jsem je ještě dvě kola předtím mohl stavět, to mi neřeknete. Vy to nevíte, že jo? Přiznejte se, čet. Vy to nevíte. Ale bojíte se to přiznat. No, nemůžu špiony. Mimochodem, slyšel jsi o hře Demokrasy? Ano, slyšel. A viděl. A už je to starý. Starší. Už je to pár let, ne? Kup si Settlera? To je dobrý nápad. Nechci archeologa, ale to můžu vyrobit ale jenom tam, kde mám muzeum. Kde mám muzeum? Tady mám muzeum? Tady mám muzeum. Archeolog. Já to nehraju, jen jsem rádce. A tak to je výborný, takový miluju. Takový miluju. Já to nehraju, já to neznám, ale radím. 1600. Furt drahej. Ale...
já ho chci. Ono bude lepší tady se sbírat třeba tohle to prvé, aby to nesebral on, a pak si pozbírat ty svoje. Ideálně teda možná primárně pozbírat tyhle ty tady, neb jsou v ohrožení před ostatními. Jdeme na to. Půjdeš sem, pozbírat prvé tohle. Mám pocit, že jich můžeš mít, ne, že jich můžeš mít omezený počet v civce, je fakt slušná nápověda, ale já ji nepoužívám. Já vím, že tam je nápověda, ale to se mi v tom nechce hrabat, protože to bych tady byl 20 minut. Nevím to a je to venku, zadržoval jsem to v sobě asi tak 20 sekund, díky se jdem bez tebe, bych s tím na povrch nikdy nevyšel, mnohokrát díky. Ale Darlone, to je v pohodě, dneska je to jako už docela normální a lidi si s tím netají, už se za to nemusíš stydět a klidně kdykoliv přijď a svěř se. Mně je to sice jedno, ale klidně přijď a svěř se. Viděl jste někdy někdo cizího archeologa? No, právě proto. Oni jsou strašně sneaky, víš? Oni se vždycky připlížejí a seberou ti ty... A víš, kolik jsi neviděl těhle nalezišť? To nevíš, protože jsi neviděl. Protože je sebral jiný archeolog. Víš, kolik jich tady mohlo být? Tady jich mohlo být kolik? Spousta. Ale ty jsi to neviděl. Duck King Live, vítej, díky za follow. Vítej. Tak. Jasně, já můžu mít omezený počet špionů. Problém je, že žádný špiona nemám. Tak jak můžu mít... A kdyby ho měl, tak tady je špion, ale je šedivej a nemůžu ho postavit znova. Jenže on zmizel, to úplně zmizelo, tady to není. Proč? Scroll to projects. Nevím. Zmizel špion. Počkat, probíráme pořád špiony a ne homosexualitu? Já nevím, co probíráš ty Azraeli. Hele, já fakt nevím, co probíráš teda. Mně vždy došly muzea, ne vykopávky. No. Mně to vyšlo tak na půl. Tak dobře, tak já se s tím svěřím i dál. Mám problém se svým zaměstnavatelem, nedává mi dostatek palačinek, kvink, kvink. Vidíš, no, to už byla tady minule stížnost, že jsem dlouho nedělal palačinky. Takže, ano. Ne, protože jsi dostal novou pánev. Ano, dostal jsem novou pánev na palačinky, ještě jsem ji nepoužil. No. Jsem hrozný člověk, ano, přiznávám se. Jsem srovnatelný s diktátory v Africe, kteří spáchali genocidu. Nedělal jsem 2 měsíce palačinky. Vlastně díl. Vlastně díl teda. 4 měsíce. Ježíš Maria, Michal mi tady poslal zeď textu. Počkej, dáme další kolo. Na wiki čtu. Každý hráč může mít omezený počet špionů. Ano, to vím. A je to ovlivněno. Castles, Medieval Era, Tech. Ha. Sucho. Co je tohle? Damaged tiles. Jedno políčko poškozeno. Zrovna farmu. To nemůže poškodit tady zábavní park. Farmu? Ano. Čtu. Medieval era, tech if playing Catherine Medici. Ne. Renaissance era. To máme teďka, jsme měli. Renaissance era. Si všel diplomatic service. No, ale to vyjmenovává jenom to. Dobře. Hlas z hůry promluvil. Zdravím, Mulinku. Zdraví tě, chat, Mulinko. Zdravím. Mulinko, zdraví, chat. Tady to máš, proč nemůžeš stavit špiony? To jsem nepochopil. Co tam mám? To nemám. A slyšeli jsme hlas z hůry, nebo spíše ze zádu. Ano. Jediné, co se píše v tom, co si poslal, je, že každý hráč může mít omezený počet špionů. Ano, to vím, to není žádná novinka. Já žádnýho ale nepostavil. Takže bych stále mohl mít možnost stavit špiony, víš? A kdybych nějakýho postavil? Tak tady furt bude, ale bude takhle šedivej, že ho nemůžu stavět. Ale oni zmizeli úplně. Fuck.
Tři workshops? Tak to se nám asi nepovede a přestala nám hrát hudba, takže to pustíme hezky od začátku. The Queen, Europa Universalis, skvělý soundtrack. 9 z 10, IGN. Sousedství, to je super, to beru. Vždyť ho stavíš? Kde ho stavím? Já ho stavím? Jo, já ho stavím! To nemůžete říct hned. V pořádku, to byl jenom chyták, já jsem se vás snažil nachytat. Tak, dáme... to vám trvalo tak dlouho, jestli jste si to všimli. Double agency bonus from commercial hubs and harbors in the city. Jich máme docela dost. Počkej, ale Reina... Kde je Reina? My jí máme. Kde jsi, bábo? Ty jsi tady. Máme tady commercial, nebo tady nemáme commercial? Nemáme, máme tady harbor. Jaký tam je... Pingala. V čem byl Pingala? To byl nějaký v nějakém seriálu nebo ve filmu Pingala. Pingala. To byl v něčem bylo. Other cities within 9 hours. To bychom tam mohli dělat trošku rozbroje. Dáme výzkum tady. To taky není špatný, ale potřebujeme výzkum podpořit. Pingala. Tak se nezobrazí v tom buildu. Aha, dobře. Já jsem právě myslel, že se tam zobrazí, ale bude šedivý, že ho nemůžu postavit. To je... Pingala byl slavný matematik. No to jo, Pingala, ale mě vystává na mysl jméno Pingala. A to bylo v nějakém seriálu nebo filmu. A nevím v jakém. Okay. Co tady mám dělat s tímhle? S tím? Teda máme sucho, takže máme smůlu asi. Ty jsi tady za kempy a kempy. Nic jiného ti nezbývá, kamaráde. Je tam horda barbarů. No, dva barbaři a dva stavaři. To je všechno, co tam je. Tady taky není. Tady objíždí sem, tam. Počkej, když to tam postavil, ne? Nepostavil. Já jsem to tam nepostavil, já jsem měl zase... fuck. Hele, špion. A najednou už zase můžu. To je divný. Pojďme dalšího špiona. Eduard Pingala, inženýr. Ale to jo, ale byl to v nějakém filmu, seriálu, a nebyl to inženýr, a nebyl to ta reálná osobnost, bylo to jméno nějaký postavy vymyšlený, Pingala. Špion, kam pošleme špiona? Myslím, že to jméno bylo v bratrstvu neohrožených, přesně tak, Spade. Spade dostává zlatého bludišťáka a dám mu hnedka 50 zeditů. Díky. Spade.cz 50 bodů. A máš to tam. Mě to užíralo. Pingala. Já jsem na to koukal minulý rok. Na bratrstvo zase. Tak, kam to dáme? Do Azteka, že jo, bychom to mohli. Dá se nějakým způsobem, asi dá, že jo. Já ty akce vůbec nevím, jak to změnili. V minulém DLC nevím, jak to změnili. V tomhle nevím, jak se toto... Mohli bychom... Hele, my tady vidíme už, co tam má za guvernéry. To je zajímavý. Victor, our intelligence indicates Victor is in the city, but could not determine if they are established. No asi jo, že? Takže to dáme do toho hlavního města. Chceme to dát do hlavního města. Pošli ho k Aztekovi a zabij mu generála. OK, dobře, to se dá, jo. Dá se tím špionem ovlivnit jako kultura a takovýhle věci. Tady je víc věcí, než bývalo kdy. Prolomit přehradu. Neutralizovat guvernéra, to zní takový hezký eufemismus. Neutralizovat. Foment
foment unrest, novým unrestu nepokoje, takže hele, tohle, tímhle to uděláme, že jo, lojalitu snížíme, čus. Prvé zabijeme guvernéra, pak snížíme lojalitu a nazdar. Protože Viktor mu přidává tomu městu lojalitu, že jo. Takže my musíme získat resources teďka, hlavně, že jo, to je nejdůležitější. My si teďka stejně nevybíráme, to jenom ukazuje confirm placement, jasně, tak. OK, to zní zajímavé. Tak, chceme tady udělat settlera dalšího. Tady budeme chtít udělat dalšího settlera, tady vypadá, že dochází, jop. Takže uděláme tady něco jiného. No, OK. Je tady nějaký. Protože tady máme největší produkci, takže bychom tady mohli udělat tohle co třeba. Plus 100%, a to je náboženský turismus, on se nějak liší, myslím, že od toho turismu normálního, to je takový to je takový divný. A zakázaný město. Chceme, a tady stejně nemám kam stavět, takže nevím, co řeším. No, já nevím, co řeším. Stáje, housing, citizens, products. Ne, furt stavíme, district novej nemůžeme, takže furt stavíme tohle, protože nám to přidává bonus produkci. Nebo máme bonus produkci. Přístav bychom v Göteborgu mohli postavit, že? To bychom mohli. Plus 2, to je krásný. Nic jiného, kampus máme hotový, Theater Square máme hotový, Industrial máme hotový, takže postavíme Harbor zde. Yes, Dankeschön. Zde můžeme postavit novej, ale já chci encampment. To je tohle, jo, to je tady, OK. Takže zde postavíme Theater Square. Cool. A kde ho postavíme? Všude je to trapný. Jo, tady jsem to chtěl stavit vlastně. OK, tady jsem to chtěl stavit. A tady to bylo nějak naplánovaný, jak jsem to tady měl naplánovaný? Sakra, mědlo jsem to tady plánoval, že tady postavím jeden, a tady, ale nebylo tohle, bylo? Ne, tady jsem to chtěl plánovat, jo, protože tady je jeden district a tady je druhý, to je district? Jo, industrial zone, jo, tak to je přesně tak, jsem to chtěl. Jup, děkuji. On má požadavky. Jo, on má jako... On jako požaduje ode mě peníze. OK, kamaráde. Ano, skvělá. Jsem si ani nevšim. Zlatý věk, do které už můžeš za víru kupovat budovy. Já tím vždy zrychloval stavbu nových měst. Podívám se, nejsem si jistý. Není to náhodou podměněný náboženstvím nebo něčím takovým? A on má půlka světa, má Golden Age, tak jo, no. plus 3, počáteční populace for city settled on a different continent than your first city, plus 2 movement for naval embark units, plus 2 loyalty per turn for city not on your original. Můžeme vybrat jenom jedno, jak to, že jenom jedno? Nebylo v minulém DLCčku, že jsem jich vybíral víc, když jsem měl Golden. To je dobrý, ale to chceme teďka. Pojďme zbušit Aztéka, my nebudeme agresorem, hele. Plus 10% produkce k industriální éře a pozdním Wondrum, Campus, Districty, Science Adjacency, to taky jako není špatný, ale tohle je docela dobrý, co? Dvě města si tam myslím, že ještě postavíme, bychom mohli postavit. Takže Reform the Coinage, Reforma mince, a ne, dáme tohle, to je dobrý. Teď hlavně nesmím zapomenout postavit, koupit, Settlery. Settler stojí tisícovku, co? Tady by to chtěl zvednout housing. Tady se nám zvedne o jedno housing.
Nejenom v Heroic Age můžeš dvě. V Heroic Age můžeš dvě? No to... Tak proč jsem měl za to, že můžu tři? Někde. Nevím. Za víru nemůžu ani prd. Já mám pocit, že to je podmíněný... Není to vědou nějak, anebo... kultím tímhle? Není to, čím je to podmíněný? Rozdíl mezi Heroic a Golden Age? Heroic Age je, že když se dostaneš z Dark Age rovnou do Golden Age, myslím, že. Španělé to udělají i za doktora? Nevím, hele, nevím, čím je to, jestli to je něčím podmíněný. Allows the building of national parks and the purchase of naturalists with faith. Allow builders to plant woods. OK, tohle je dobrý. Tohle je dobrý, to chceme příště. Tam je i turismus. A jo, další kolo. Ne, tady postavíme tohle. Konečně. A vykopávky. Juríka. Tak, co jsme vykopali? Naši archeologové, barbaři, choose which nation artifact to uncover. Kristýna. Mozaika. OK. My vlastně nemusíme se obávat toho, těch témat, nebo toho tematizování, nebo jak to nazvat. Prostě nám se to udělá automaticky. Což je super. Jak jsme na tom tady s tímhle, s tím? 13, 3, 1, mně tady chybí Turek. Nechybí vám tam Turek náhodou? Sulejmán? Já ho tady nemůžu najít. Archaon Lotte. Vítej, Archaon. Díky za follow. Turek zmizel? What the fuck? Kdo porazil Turka? Ha, Maďar. OK. Proto na něj vyhlásili tu emergency. My jsme dlouho nečetli noviny, takže nevíme. Ty kráso, Maďar jede. Takže Maďar nám bude vést na dominanci. Ups. Turek, zeptej se Gilgameše. Zeptej se Matyáše. To je dobrý, hele, počkej. Mně se nelíbí ta hláška, nebo to, že požaduje něco, to se mi fakt nelíbí. To znamená, můžu postavit mimochodem za peníze district? Nemůžu, co? Dá se stavit někdy, je nějaký případ, kdy můžete district stavit za peníze? To bude asi něco takového, ne? Já tady teď chci postavit ten encampment konečně. Dáme další kolo. Jo, on tady začíná trošku hrašit zbraněma, Aztek zase. Your people glorious age, gloating, jasně, bla bla bla, díky. Sakra, špatný typ, těsně vedle. Ano, neighborhoods. Ano. Ano, máme něco, necháme, co tady máme vlastně? Ten guvernér, který už tam nějakou dobu, aspoň dvě povýšení, dává jedno amenities a dva housing. Super, to tam chceme nechat. Plus jedna amenity všem městům, který mají dva distrikty, jasně, to tam chceme nechat. Amenities, proto máme amenities tak vysoko, mimochodem. Jeden zlaťák za každý envoy v městském státu, super, to máme do zlaťáků, to nechceme měnit. A minus 50% gold na upgrade units, to je fajn, protože ještě máme pár jednotek, které chceme upgradeovat. Tak, můžeme tady něco stavět, myslím, že úplně ne, takže to půjdeme stavět sem. Archeolog nám, archeolog, co tady dělá barbarský, tady jsou, už tady nejsou, tam byli. Pojď zpátky. Tak, možná pojedeš na druhý nějaký, co jsem to chtěl, tohle to jsem chtěl, že jo. Nevím, vybereme, asi jdu odskočit a vybereme ještě, jestli tohle teda, nebo tohle, asi dáme tohle, mně se líbí ten naturalist a máme tam ten wonder, takže uvidíme.